Tak jo, nazdar, nazdar. Já vás zdravím po 3 letech u dalšího videa, který vychází tady na tomhle kanále. A jeho purpose, prostě důvod toho videa, je v podstatě ten, abych vám úplně extrémně rychle shrnula live updaty, co se staly za ty 3 roky, necelý, 2022. No protože takhle, poslední video tady vyšlo v srpnu 2022 a byl to vlog z Polska. Takže to máte srpen 2022, takže srpen 2023, srpen 2024, no takže necelý 3 roky, ok? Není to zase tak dlouhá doba, ale stalo se jako hafo věcí, takže to zkusím shrnout velice rychle, ale ten důvod vlastně, proč tohle video vůbec dělám, je, že vás chci tak nějak jako vzít, protože vidím, že vás tady ještě hodně zbylo a přesunout na kanál, kde se teďka actually něco děje a bylo by mi líto, kdyby vlastně třeba ti z vás, který bavil můj content dřív, tak na to nějakým způsobem jako buď zanevřeli, anebo prostě třeba nevěděli o tom, že mám jiný kanál, kde dělám jiné věci. Takže tak. A proto teda točím tady to video, takže možná pro ty, který ty live updaty nezajímají a chcou rovnou vědět tu hlavní informaci, proč to točím, tak mám kanál, který se jmenuje Honest Talks, anglicky Honest, H-O-N-S-T, Talks, T-A-L-K-S. Jo, spelování mi nikdy moc nešlo, a ani v češtině, ani v angličtině. A tady na tom kanále vlastně teda Honest Talks, tak dělám taková videa, který mají kolem 30-40 minut a je to povídání o životě a každodenních trablích a probírám tam jak hlubší témata. Tak jsem teďka dělala nepopulární názory, třeba, což bylo trošičku víc odlehčený a takový víc fun. A v podstatě jsou to prostě takový talky a dělá mi to radost, dělá to radost i pár lidem a chtěla bych, aby to dělalo radost více lidem, takže bych vás chtěla právě poprosit, abyste na to mrkli a jestli vás prostě bavily moje videa, což je tady kolem 500 odběratelů, takže asi tady pár lidí bude, tak by vás mohly bavit i ty talky a budu moc ráda, když na to mrknete, dáte tomu šanci. A pro ty, kteří si třeba mysleli, že úplně jsem ze vším, jako ze vší tvorbou sekla, tak jsem právě chtěla udělat tady tohle video, abych jako řekla, že ne, nesekla jsem s tím a akorát jsem změnila formát a dělám to teďka na jiném kanále a odkaz na ten kanál budete mít normálně tady v popisku tady toho videa, takže se stačí prokliknout a můžete dát odběr tam a můžete už pokračovat tam, protože tam ten content vychází teďka pravidelně a většinou tak 1 až 2 videa, 1 až 2 talky za měsíc s tím, že vlastně teda vychází jak na YouTube, takhle s obrazem, tak na Spotify, bez obrazu, logicky, takže můžete poslouchat buď na Spotify, anebo na YouTube, jak chcete. Jo, takže to je vlastně teda celý, takhle na úvod k tomu, kde můžete dál sledovat můj content, pokud vás bavil. A já se vrhnu rychle na ty live updaty. Snažila jsem se teďka poslední hoďku dát jako dohromady podle galerie a prostě fakt brát jenom takový ty jako major změny. A je to docela dost dlouhý seznam, takže to zkusím udělat fakt rychle. Mám to tady napsaný v poznámkách, protože poznámky for life, si myslím, že hodně lidí chápe to, že poznámky jsou prostě zlatý důl všeho, ať už prostě random nákupních seznamů, tak random deep myšlenek, co vás napadnou ve 3 ráno, když se vzbudíte, tak zaznamenaných snů a tak prostě zpráv, který jste chtěli někomu napsat, ale nikdy jste je neposlali a tak dále, prostě poznámky for life. Takže, co se událo od srpna 2022? Tak já vím, že už v předposledním videu nějak vlastně, co vycházelo tady na kanále, jsem zmiňovala, že proběhl právě jako nějaký rozchod a stěhování na Moravu, takže jsem pár měsíců teda bydlela na Moravě, měla jsem odstátnicovaný z bakaláře a byla jsem jako what to do with my life now a fakt jsem netušila, že jestli jako půjdu studovat dál, nebo jestli jako půjdu pracovat, jestli jako zůstanu na Moravě, nebo jako půjdu zpátky do Prahy. Tehdy jako mi přišlo jako fajn nápad zůstat zpátky na Moravě
Spoiler alert, jako nestalo se a jako díky bohu za to nakonec, ale fakt jsem jako zvažovala, že už prostě studovat dál nepůjdu, protože jsem jako to neměla v plánu po bakaláři už, nechtěla jsem. A takže jsem byla v takovém jako mezidobí a potom jsem teda nakonec se vracela zpátky do Prahy, protože tady jsem pořád dělala práci, dělala jsem ve Voltu tehdy a jakože ne, že bych jezdila kurýra nebo tak, ale dělala jsem na supportu ve Voltu a jezdila jsem sem jako párkrát za měsíc do kanclu, protože jsme to měli povinný a vždycky, když jsem sem jela, tak jsem tady pár dní zůstala a prostě byla jsem jakože, byla mě ta Praha tak extrémně chybí a prostě jsem poznala, že musím zpátky, takže někdy potom jako v lednu toho roku nebo toho dalšího roku, že 2023, začátek jsem se stěhovala zpátky do Prahy a začala jsem bydlet bez spolubydlení s 2 holčinama. Takže tak. Do Prahy jsem šla taky proto, protože jsem tady teda zahájila tou dobou inženýrský studium na škole, kterou bych nedoporučila nikomu, takže jestli chcete, tak mi napište do DMs na Instagram třeba, jestli vám k tomu neřeknu víc, protože takhle veřejně to tady jakoby úplně nechci sdílet, protože vím, že ta škola je na to docela dost opatrná na nějaký takovýhle veřejný recenze a prostě chci se vyhnout nějakým jako problémům nebo tak, ale pokud to někdo jako chce vědět, tak se určitě ozvěte do DMs, ráda vám to všechno vylíčím. Možná někdy plánuju třeba jako veřejný roast na tu školu, ale nevím, musela bych se asi pobavit o tom, jak moc je to jako adekvátní, jak moc je to legální a tak. Takže začala jsem teda studovat inženýra, začala jsem ho studovat dálkově a tehdy jsem si zvedla úvazek ve Voltu na 3čtvrteční úvazek, tehdy jsem měla 3 čtvrtek a kombinovaný studium, takže víkendový. Tou dobou zároveň jsem obnovila nějaký starý přátelství, zároveň skončila nějaký přátelství, co tou dobou byly a zároveň začala budovat nový přátelství, třeba s holčinou, kterou jsem potkala právě na inženýrovi a teďka jsme si strašně blízko a miluju absolutně, takže tak. Takže se to prostě tak nějak promíchalo, tak jak to v tu chvíli mělo být. Potom jsem zjistila, že mám histaminovou intoleranci, tím, že mi natýkal ksicht vždycky, když jsem jako něco jako specifického prostě snědla. No ne právě ani specifického, prostě většinou, když to řeknu upřímně, tak většinou prostě po kalbě, kde byly jako brambůrky a různé jako věci a pilo se a tak jsem se jako probudila s takovým obličem. A já jsem si myslela, že to je jako z alkoholu a potom jsem jako byla asi 1,5 měsíce sober a stalo se mi to znova, tak jsem pak začala jako řešit what to go a na alergologii mi diagnostikovali histaminovou intoleranci, takže jsem potom tomu nějakým způsobem jako upravovala jídelníček a tak. Někdy tou dobou jsem si do Prahy převezla své auto z Moravy, takže jsem vlastně měla před sebou jako velký krok naučit se řídit v Praze, což se mi úspěšně povedlo, protože jsem jako věděla, že musím začít hned a neodkládat to, protože pak už to neudělám nikdy, takže jsem to fakt jako od začátku jsem do toho šlápla, naučila jsem se řídit v Praze, což jsem jako nikdy nevěřila, že zvládnu a pak v podstatě už jsem mohla řídit jako kdekoliv i jinde, takže jsem začala jezdit hodně jako po výletech autem třeba dál prostě za Prahu a tak. Začala jsem jezdit i jakoby na Moravu už sama a tak a prostě najednou pro mě řízení přestalo být strach, ale začala to být zábava, takže za to jsem byla extrémně ráda, protože I didn't think that this is possible, jakože kdybyste mi to řekli tyhle 2 roky zpátky, tak 2 roky zpátky, tak vám řeknu. Nikdy se to nestane, ale fakt se stalo. Takže poučení moral of the story je prostě zkuste překonat strach, když se chcete fakt něco naučit nebo něco zvládnout a při nejhorším to nevyjde, ale jako v tom autě není úplně dobrý, že při nejhorším to nevyjde. Ne, ale jako fakt si myslím, že prostě když začnete opatrně a překonáte strach, tak to prostě půjde a všechno jde, když se chce. Klišé, ale je to tak. 2023 letos jsem potom jela na letní X-Challenge, což je 10denní stopovací výzva po Evropě, takže jsme s kamoškou stopovali 10 dní v kuse po Evropě, bylo to super, fakt jako life-changing věc zažít, takže vám hodím ještě do toho popisku videa odkaz na jejich Instagram, protože jestli chcete prostě něco zažít, co vás prostě fakt vytrhne z komfortní zóny a zároveň prostě vás naučí jako spontánnosti a užít si fakt jako moment
v ten moment, co se děje, tak tohle je ta věc, takže strašně moc doporučuji, mě to jako hodně změnilo pohled na spoustu věcí a tak, takže skvělý, miluju. Potom jsem měnila práci, vlastně hnedka jak jsem se vrátila, tak jsem nastupovala do nové práce, která už teda byla full time, takže první plný úvazek v životě po, nevím, skoro 10 letech brigád, ne, tak asi 8-7 letech brigád, tak první jakoby plný úvazek. Jako vím, že jsem vlastně předtím měla ten 3 čtvrtek v tom Voltu, takže to jako nebyl už tak obrovský skok, ale pořád, věřte mi, jako ten plný úvazek je dost skok, jakože je. A ještě když jsem vlastně prostě měla to kombinovaný studium, takže jsem prostě v týdnu byla v práci od pondělí do pátku a potom jsem vlastně v sobotu, neděli většinou byla ve škole oba dny a někdy jeden den z toho, někdy jako ani jeden, ale prostě hlavně v tom prváku to bylo jako, že jsme fakt měli skoro každý víkend a do toho prostě, když nejste jako v práci ani ve škole, tak děláte věci do školy a bylo to crazy, jakože byl to skok, kde byl. Takže tohle se stalo a konečně jsem začala pracovat v oboru, který jsem tou dobou studovala, což bylo, já jsem studovala řízení lidských zdrojů na inženýra, takže jakože inženýrsky, já vím, prostě, ale tak, měli jsme ekonomickou školu, ekonomie management, takže prostě ten titul inženýr k tomu prostě v jejich očích patřil, tak jsem si nestěžovala, víš co. A tak no, takže jsem studovala tohle. V tom mezidobí jsem přibrala dalších 7 asi, čekáte, že řeknu kilo, ne, ale přibrala jsem asi tak 7 dalších kérek na své tělo, takže tak, měla jsem tou dobou, nevím, co jsem tady vydávala, poslední video třeba 2 nebo 3, možná 2 dokonce, teď jich mám asi 10, takže jo. A jako většina lidí, co vám řekne, že prostě jakmile si uděláte jedno, tak už potom vám to naroste raketovou rychlostí, to číslo těch kérek, tak jako je to pravda pro většinu lidí, podle mě minimálně pro mě to jako pravda je. Takže tak, ale miluji svou tatérku, teď jsem to řekla úplně moravsky, miluji svoji tatérku Jane, zdravím, jestli se koukáš, že si posloucháš, děkuji za všechny kérky, mám je všechny od ní, tetuje v Olomouci, takže taky trošku takový promo a miluju, dělá minimalistické kérky a je to úplně totálně super baba. Jane Swan, taky vám to dám, když o tom mluvím, tak vám to taky dám do opisku toho videa. Ty vole, tady budu dělat úplně reklamní okénka non-stop. Jako co se týče těch kilo, když jsme u toho přibírání, tak tam jsem měla jako docela nárůst, protože samozřejmě, že jo, období diplomky a období jako státnic a tady tohle, tak prostě podle mě každý dělá, co dělá, tak prostě přibere, jako já jsem furt cvičila, furt jsem jedla stejně, ale prostě strávíte strašně moc času sezením na prdeli, jako to be honest, takže jsem stejně přibrala, takže jako jasný. No ale jako už je to zase zpátky jako v klidu, protože potom jsem do toho docela dost šlápla, až jsem odstátnicovala, takže tak, ale jakoby možná tím chci jenom říct, že prostě je to normální, každému se to většinou stane, když takhle dodělává školu, prostě, že to tak je, ať už prostě maturitu, nebo státnice na bakaláře, nebo státnice na inženýra, většinou to tak je. Plus pro mě ještě to období jako tady té diplomky a tak bylo jako fakt jako děsný ve všech jako ohledech, protože to bylo takový to přesně jako, když se sere, tak se sere všechno naraz, takže se seralo strašně moc věcí jako naraz a tak, takže to jaro bylo prostě jako strašný, jaro 2024 teda. Tou dobou se mi prostě strašně i jako změnil mindset na strašně moc věcí, takže jsem se podle mě hrozně moc jako posunula, hodně jsem se uklidnila a profiltrovala jsem si lidi kolem sebe a celkově prostě fakt jako se mi změnil hodně pohled na spoustu věcí, to už jsem říkala a myslím si, že jako spoustu toho dávám do těch právě honest talks, co dělám. Jak jako, že mám vybitej foťák, to snad ne. Tak, jsem zpátky, fest se mi vybila kamera, takže pokračuju a nevím, kde jsem úplně přesně skončila, ale let's go, zkusím navázat. Jo, povídala jsem o tom, že teda to jaro bylo jedno z nejtěžších období v mém životě, každopádně dopadlo to dobře, protože jsem si dala takový step by step approach, který vždycky funguje na takový období. Prostě všechno berte krok po kroku a ono se to potom ve výsledku začne rovnat samo a vystříbří se to nějak, nebo vytříbí se to nějak samo. Samozřejmě jako s vaší nápomocí, logicky.
Takže potom teda jsem udělala inženýra a odstátnicovala jsem úspěšně, takže to bylo jako první happy news. A potom jsme se i přestěhovali a začala jsem bydlet sama v 1 KKčku a miluju to tady úplně totálně, takže taky top. A užívala jsem se tak nějak jako to léto, poškolní, poslední v podstatě, i když jako už jsem dělala stejně full time úvazek, ale prostě stejně jsem to tak jako brala, že ok, pak už prostě nebudu nikdy student. A tak no, takže to bylo fajn. Všechny ty ostatní věci, co byly tak jako na hovno, se taky jako uklidnily, takže to bylo dobrý. Byly tam prostě u mě hodně jako změny v tom mindsetu, jak jsem říkala, vyfiltrovaly se ty lidi kolem mě a tak dál. A dala jsem formu svojí víře, no prostě nějakým způsobem jsem jako si srovnala myšlenky ohledně toho, na co už věřím jako dlouhodobě, ale aby se to dalo popsat lehčejc i pro ostatní lidi, tak už jsem se to nějak jako zasumarizovala v tom období. Abych to jenom nějak nakousla, tak duše, reinkarnace a Bůh a tak dál, takže takhle. O tom bych klidně mohla potom vlastně natočit i další epizodu samostatnou na Onistalks, protože to je hodně rozsáhlý téma, asi kdybych o tom chtěla mluvit, takže jenom takhle to řeknu úplně extrémně stručně. Dál samozřejmě prostě se stalo spoustu chyb za tu celou dobu a stalo se i spoustu krásných super věcí i úspěchů, takže prostě klasický život a bylo to ale overall velice pozitivní, prostě to celé období a tak, prostě i to nejhorší období, co jsem měla v tom jaře 2024, tak zpětně beru prostě za hodně poučný a hodně life-changing, takže vlastně v pozitivním jakoby slova smyslu at the end of the day. Další update, co se stal, Češi vyhráli mistrák v hokeji, takže to byl fakt hodně top večer. Tady tohle věřím, že asi pro nás všechny, co to tak nějak jako vždycky sledujeme každý rok a hrotíme. To léto 2024 bylo teda fakt jako asi jedno z nejlepších let, možná nejlepší léto, co jsem kdy jako zažila, protože já obecně jako nemám ráda léto, fakt mě to jako sere a nebaví, ale tohle léto bylo fakt jako fajn a byla jsem jako hodně busy, jela jsem se podívat do Barcelony, jeli jsme stopovat, byla jsem poprvé na vodě a pak jako spoustu výletů a tak dál, takže jako bylo to fakt záživný léto a bylo to super. Takže pokud by takový léto bylo i letos, tak na to možná budu mít pičovat než každý rok. Ke konci léta jsem se vrátila k tancování po strašně moc letech a začala jsem tancovat high heels, což se stalo tak nějak mojí novou vášní a hodně jsem se na to zaměřila a hodně se v tom chci zlepšovat a hodně prostě v tom chci jako růst, takže makám a na základě se od toho jsem i sekla s boxem, protože jsem chodila normálně na box jednou týdně a milovala jsem to a jako pořád mě to bavilo, ale potom jsem prostě chtěla víc času na tancování a prostě už mi to nedávalo smysl sedět jednou prdelí na 2 židlích, tak jsem prostě si řekla, že půjdu all in do toho tancování a jako vůbec toho nelituju, samozřejmě jako jo, jsem tam, mi box jako zachybí, ale ještě to není v té fázi, že bych fakt jako si řekla, ok, tak si prostě jeden trénink zaplatím a půjdu, jakože pořád to tam ještě nedošlo, furt jsem jako taková, jakože jo, all in tancování mi fakt jako sedne a plus jako když teda cvičím doma, tak záleží na jakým týdnu, ale většinou se snažím aspoň jednou týdně dát do toho ještě jako pilates, nějaký jako silovější a potom, když jsou jako dny, kdy třeba jsem jako mimo, že jsem třeba jednou za čas na Moravě, takže tam nemůžu chodit jakoby na tréninky tančit, tak tam jedu jakoby cardio, takový dance cardio od Pop Sugar Fitness třeba a tak, takže tohle to mi hrozně teďka sedí a strašně jsem se jako našla v tom vlastně, že I am a dancer and a Pilates girly a strašně mi to sedí a konečně podle mě mám fakt jako pocit, že co se týče sportu a pohybu, tak všechno dělám jenom protože mě to baví a vůbec do ničeho se nenutím a prostě to miluju, což pokud mě sledujete už dlouhodobě, tak mi to trvalo šíleně dlouho, šílených let se jako dostat tady do toho bodu, kdybych tohle mohla naplno říct, že jako se fakt už do ničeho nenutím a je to čistě z toho, že to mám ráda a baví mě to. Takže I'm happy for that. A těsně po státnicích jsem sekla s energetiákama úplně na dobro, protože jakože ty
měsíce, než když jsem dokončila školu, tak byly jakože energiťáky a vapíky jako heavy docela, takže jsem sekla jak s vapíkama, tak s energiťákama, už jako na dobro. A potom prostě se dostavilo ještě dalších pár změn lifestyleových, takže třeba jak jsem sekla s energiťákama, sekla jsem s kolou, jako kolu zero jsem dřív jako raketu, jako hodně, tou dobou už jako ani tolik moc jako ne, ale jako sekla jsem s tím na dobro, protože jsem sekla vlastně s kofeinem, takže piju bezkofeinový kafe a tady tyhle ty věci, ve kterých je kofein, nepiju vůbec. A z jakého důvodu? Z důvodu, že spánek a extrémně mi to zlepšilo spánek, taky na to budu chtít dělat jako jednu zvlášť epizodu, abych vám vysvětlila, jak to funguje a co jsou ty benefity toho s tím přestat. A zároveň takhle stejně jsem v podstatě přestala s alkoholem. A to z důvodu, že alkohol je prostě jed, ovlivňuje vám spánek, náladu, střevní mikrobiom, který ovlivňuje potom dál náladu, vlasy, nehty, pleť, trávení, prostě výkonnost, všechno možný. Takže prostě o tomhle tom chci taky potom ještě dělat zvlášť epizodu, ale sekla jsem s tím jakoby v takové úrovni, že nejsem jakoby abstinent, ale prostě když je nějaká jako příležitost jednou za třeba měsíc, třeba nějaký jako oslava narozenin nebo něco takového, tak jakoby I will drink, ale jako fakt jako jednou za měsíc je tak jako co si teďka tak nějak držím, když to jde deal a nic se jako neděje, tak je to o to lepší a I feel great, jakože co vám mám povídat. Moje okolí už si tak jako docela zvyklo, takže si myslím, že jako ok, ale jo, samozřejmě vždycky je tam nějaký sociální nátlak, tady tohle to prostě ještě, když je člověk v Česku a je z Moravy původem, tak jako tohle to není nikdy jednoduchý, ale I think I did it, takže o tom se když takhle zpovídám potom ještě v nějaké epizodě speciální Honest Talks. Další důvod, proč tam jít teď a dát odběr, abyste to nepropásli. Nevím, jestli tím, že jsem začala tancovat a ale myslím si, že to bylo hodně tím, tak mi hodně jako začala růst taková sebeláska, sebevědomí, ale jako v jiném slova smyslu, protože mám pocit, že vždycky jsem byla hodně jako sebevědomý člověk a měla to jako sebedůvěru, ale teďka je to prostě trošku ještě jako jiný. Prostě nevím, jak bych vám to popsala, ale je to trošku v jiném slova smyslu. A zobrazuje se to taky hodně na tom, že jako jak jednám, jak vystupuju jako mezi lidma, i co neznám mezi lidma, že už se jako míň bojím a tak dál, hodně rychleji se otrkám, stojím si hodně jako sama za sebou a jako za svým a nebojím se už jako nosit některé věci, co jsem se dřív bála prostě nosit, takže i v tom oblíkání jsem teďka hodně sama sebou a fakt mi to jako hrozně tady tohle jako zlepšilo, takže jako doporučuji určitě třeba pro holky, který v sobě nějak hledají jako ženskost nebo jako sebe sama, tak prostě tanec, nemusí to být vyloženě rovnou high heels, může to být jakýkoliv jiný tanec, ale myslím si, že to může brutálně pomoct. No a potom poslední updaty, které už byly v podstatě v roce 2025 v začátku, tak tam bylo nějaké jako přehodnocování jako dalších přátelství a zužívání jako okruhu a prostě to se možná pojí i s tím, jako jak mi vzrostla ta sebedůvěra a jak jsem si všechny jako věci tak nějak urovnala v hlavě a změnila mindset na spoustu věcí a jsem jako vyklidněnější než kdy dřív předtím ultimátně, tak s tím prostě taky pár lidí jako šlo, protože prostě jsem si řekla, že půjde všechno pryč, co prostě mi nedělá dobře a je pro mě nějakým způsobem negativní, takže tak to bylo. Ale jako nelituju ničeho z toho, protože to bylo nakonec jenom dobře, tak jak vždycky tady ty rozhodnutí jako jsou a prostě tak a věřím tomu, že co má být v vašem životě, tak v něm prostě bude. Věci prostě přichází, odchází, vrací se a tak dál, takže prostě musíte mu nechávat trošičku volnou flow a řídit se intuicí, jakoby, jak se cítíte ohledně nějakých věcí, lidí, situací. A to je tak možná další update, hodně jsem se začala řídit intuicí a konečně zjistila, jak na to, takže to mi taky hodně změnilo život, když to tak jako řeknu k lepšímu. Takže tak a poslední update, velice recent one, byl změna práce po druhé a už pořád jsem zůstala v oboru, ale je to trošičku jako změna ještě k lepšímu, takže tak, to jsem jako moc happy, takže tam se teďka rozkoukávám a uvidíme, co jak bude. Ale zatím to vypadá moc fajn. A
A tak no, takže overall, teď jsem se dívala, jako jsem se na něco nezapomněla, ale nezapomněla. Overall všechny updaty jsem vám řekla velice rychle, velice stručně a vím, že tady ty témata, co jsem jako nakousla, se budou objevovat na právě kanálu Honest Talks a ve formě jednotlivých talků a bude to tam rozebraný, rozpracovaný a tak dál, a některý z těch témat, a takže určitě se je na co těšit, takže určitě běžte dát teda odběr, pokud jste odebírali tady ten můj kanál, tak budu ráda, když se fakt přesunete na ten kanál Honest Talks, protože tady za ten celý 3 roky jsem měla spoustu aha momentů, spoustu uvědomění, spoustu poučných situací, spoustu věcí se změnilo, spoustu jsem toho pochopila a tak, jak už prostě s věkem, který vám jde nahoru, bývá přirozený, asi se tak nějak prostě dospěla ve spoustu věcech, takže si myslím, že z toho hodně jakoby teďka čerpám pro ty svoje talky, hodně mi to baví a budu ráda, když to bude bavit i vás, takže se určitě běžte podívat, já jsem ráda, že jsem tohle video mohla natočit, žádný takový updateový video úplně jako na kanálu Honest Talks nemám, takže bude jenom vlastně speciální tady, ale zase jsem si vědomá, že jsem to nerozebírala nějak do detailu, jenom to bylo jako velice rychlej průlet prostě těma posledníma necelýma 3 rokama pro lidi, co mě třeba pravidelně sledovali tady na tom kanále, aby věděli, co se změnilo a jestli vlastně ještě pořád mají chuť mě sledovat na tom novém kanále a jestli jim to dává smysl. Takže tak a děkuju moc, jestli to někdo doposlouchal až sem a dokoukal a já se budu těšit tady už ne, ale na kanále Honest Talks na ty z vás, kteří se rozhodnou teda se mnou přejít do nové fáze. Takže díky moc a mějte se krásně. Pa, pa.